Krásný den, přátelé. Dneska zdravím po druhý. Jak už jste včera viděli, jak jsem nahrával vlastně to téma dneska. A dnešní téma nechme tak jako plout. Jedna z mála věcí, co bych chtěl, tak bych chtěl hrozně moc rád poděkovat všem, kteří píšou nějakým způsobem feedback na tyhle ty vlogy. A to nejenom kladný, ty jsou prostě fajn. Ale hlavně, hrozně moc jako super, že zaprvé píšou lidi i negativní. A vím, že určitě pro některý je to prostě problém napsat, dejme tomu jako kritiku pro člověka, kterýho máte rádi. Ale já si to hrozně vážím. A reálně třeba jako prostě některý detail nebo maličkosti mi prostě utíkají, protože ta mašinérie těch daily vlogů je fakt jako občas štílená. A prostě mi to nepřijde, takže za tohle to děkuju. A další věc, co bych hrozně rád poděkoval, což se mi líbí poslední dobou, třeba poslední týden, dva, tak hodně lidí píše nápady na témata nebo něco, co by chtěli vidět a tak dál. A to prostě jako big up, přátelé, big up, tyhle. V každém případě, tak jedna z mála věcí, čeho jsem si jako všimnul, není to jako nic jako převratného. Najdeme světlo, tak. Tak je vlastně to, že lidi dost často říkají většinou jenom negativní komentáře, pokud to myslí jako urážku. A málo kdo říká ty pozitivní, nebo jako málo lidí prostě jako tak jako přirozeně chválí. Což je podle mě hrozná škoda. A ono i jako negativní koment, nebo jako i negativní feedback, tak je potřeba podle mě říkat jako opatrně. Ale určitě potřeba ho říkat jako prostě běžně prostě. Hele kámo, tohle to prostě třeba dělá špatně, nebo tady to nedává smysl. A podobné věci, podle mě tak jako, zkusme se dneska zapřemýšlet nad tím, jakým způsobem lidi vůbec jako ty komentáře dávají, myslím, v životě, ne na Facebooku, tam je každý hrdina. Tak a vrátíme se k tomu tématu, teda co se týká těch negativních a pozitivních komentářů. A podle mě lidi díky tomu, jak se málo spolu baví, nebo málo spolu většinou věci probírají, tak mají problém víceméně jako vůbec jako někoho pochválit, protože mají pocit, že mu lezou do prdele. A zase mu neříkají negativní komentáře, protože to všichni berou jako útok. Což je podle mě hrozná škoda, protože dejme tomu nějaký ten feedback od ostatních, tak je hrozně třeba. A často vám jako pomůže najít ten směr, který vy chcete. To je asi taková ta hlavní myšlenka. Já se teďko zalezím a za chvíličku se přesuneme na druhý téma a tím bude asi, jak budou ty daily vlogy pokračovat nebo nějakým způsobem kam dál. Není na to si v noci zaskejtovat. Protože, proč ne, tyhle? A já to mám prostě, já nevím proč, a mi prostě vyhovuje ty věci dělat večer. Je tma, tak všichni začínají být ospalí a já se prostě probouzím. A není to o tom, jestli jsem spál, nespal. Prostě tma je příjemná, teď slyším, jak ty brouci tyhle cvrkají. A to je prostě všechno. Já jsem konečně doma a mezi tím, jak jste mohli vidět, tak jsem si trošičku ještě pojezdil po cestě domů, co se stává jako dost často takovou klasikou už mojí, že když dojezdím někde, třeba jakože ve skateparku na Slenu a tak dál, tak ještě po cestě domů si někde zajezdím. Pojďme teda se vrhnout k tomu, jakým způsobem se budou teďko ty daily vlogy ubírat a co bych chtěl změnit, jakým způsobem třeba a tak dál. Rozdělíme to na pár věcí. Jedna z nich je ta, že posledních pár dílů prostě nejsem úplně spokojený s tím, jak ty díly vypadají, nebo jakým způsobem prostě je ten obsah vytvořený a tak dál. To je problém, který je způsobený tím, že za poslední třeba několik týdnů, tak mi se hrozně moc zase změnily priority. Mám teď jeden projekt, na kterém pracuji docela jako full time, plus další projekt, který teď dodělávám. Skateboarding, který mu dávám mnohem víc teď času a priorit, než měl dřív. Celkově se snažím teďko zase posouvat tu tvorbu někam dál. To, co jsem dřív právě nevěděl, jestli se dejme tomu v těch daily vlogách tomu skateboardingu nějak věnovat víc, tak díky tomu, jakým způsobem si ten skate u mě teďko drží místo, tak je prioritně opravdu hodně vysoko. A co se týká jako těch volnočasových aktivit, tak je prostě úplně jako number one. Takže určitě následující díly
se pokusím nějakým způsobem ten skateboarding prostě nějak víc zviditelnit v těch daily vlogách, nějakým způsobem to třeba točit kolem toho. Určitě nebudu dělat jenom jakože skateový vlogy, to ne, ale hrozně rád bych nějakým způsobem implementoval skateboarding do mých daily vlogů ve větší míře, což nevím, jak se mi podaří, protože doteď jsem to nějakým způsobem úplně nedělal. Hrozně rád bych to tam jako nechal. Nebo ne, nechal, hrozně rád bych to tam jako prospal ještě víc. Takže to bude takový challenge číslo jedna pro mě. Všechny tady ty změny, co vám teď říkám, tak nebudou hned, budou opravdu jako postupně. Já se teď nad tím zamýšlím a třeba do následujících 10-14 dnů bych nějakým způsobem chtěl části tady těch věcí do toho nějakým způsobem jako pomaličku protlačit. Další věc, co tady je, tak je to, že bych hrozně rád posunul nějakým způsobem vizuální podobu těch mých daily vlogů zase někam dál a hrozně rád bych chtěl, aby ty obrázky víc vyprávěly, což pro mě je třeba jako opravdu teďko problém, protože já fakt nevím, jak to dělat, takže koukám na daily vlogry, který já sleduju a beru si nějakým způsobem inspiraci a mezi tím si to zkouším třeba natáčet jenom pro sebe, protože ne všechno, co zkouším, funguje. Hrozně rád bych chtěl spíš, jak jsem tady říkal, za těch 10-14 dní, tak prostě to dát jako víc těch věcí navíc, abyste si jako všimli třeba toho pokroku a ne to tam jako spát úplně jako, že jeden den zkusím jednu malinkou část a tak dál. A hrozně rád bych to prostě jako posunul. Což dost pravděpodobně se stane třeba za ty 2 týdny, nebo za měsíc. Nevím, teďko jsme u nějakého 120. dílu, tak počínáme třeba 140. díl, už by mohl být jako opravdu new. Další věc, o který jako já nějakým způsobem tak jako přemýšlím, si naučit lidi kolem mě, že natáčím ty daily vlogy a mnohem víc je začlenit do těch vlogů, aby to prostě nebylo úplně jenom o mě. A hrozně rád bych tam jako nějakým způsobem pokryl ty lidi kolem mě, který já prostě teďko, dejme tomu, vídám, tak nějakým způsobem budete vídat i vy. Tam jde o to, jak se ty lidi na to budou tvářit a tak dál, takže ono není to úplně jako zase jednoduchý. Zase já se musím naučit, jakým způsobem ty lidi do toho začlenit, protože já jsem si vytvořil, dejme tomu, nějakou podobu toho mýho daily vlogu. Tu podobu jsem tomu vlastně jako dával, vložil jsem ji do toho vlogu a tak jako už jsem se to naučil. Já nechci dělat věci repetitivně a chci je posouvat dál. Teď jsem se dostal do takové fáze, kde prostě jsem byl schopen ten daily vlog udělat i celkem bez námahy, nebo samozřejmě s námahou. Už to prostě není ono, nejsem prostě tak rád z každého toho dílu, který vznikne, tak jako jsem byl nadšený dřív a do této fáze já bych se chtěl zase zpátky vrátit. Jo, aby ten díl měl prostě nějakou takovou tu jako časovou osu. Nejde o ten den jako takovej, že prostě ráno, odpoledne, večer, protože to u mě úplně nefunguje, ale hrozně bych chtěl, jako abych na začátku jako nastínil problém, v průběhu dne třeba se věnoval nějaký té činnosti, ať je to skate, výstava, návštěva filmu nebo tak dál. Mezi tím jako nějakým způsobem střípkama se o to téma zastavil a na konci toho vlogu, vlastně po tady těch jako aktivitách, dejme tomu, říkejte tomu, tak bych chtěl potom jako to téma, který probíhalo v tom dnu, nějakým způsobem rozuzlit a ať je to, co je to, tak prostě jako uf a nějakým způsobem to jako úplně prezentovat ten result. Takže podle mě by tohle mohlo být hodně zajímavý a hrozně moc prostě z těch prvoplánových daily vlogů, tak se to teďko posouvá prostě někam úplně jinam bych to chtěl posunout, což já vůbec nevím, jestli si s tím poradím, jo. S tím přichází další věc. Poslední dny jsem prostě opravdu, jak jsem říkal, neměl jsem radost z těch dílů a celkově prostě jsem zabřednul do nějakých takových myšlenkových sraček, dejme tomu, který si taky potřebuji nějakým způsobem teďko vyřešit. To je tak jako nastínění toho, jakým způsobem by se měly ty daily vlogy ubírat. A vlastně všechny tady ty věci, teďko, co jsem vám vyjmenoval, tak by měly vést k tomu, že bych měl to video, který vy denně dostáváte, dostat úplně někam jako úplně up, tyjo, několik levelů vejš. A úplně si nejsem jistý, zaprvé, jestli to zvládnu. Snad jo. Napište mi, co si vlastně o tady těch změnách plánovaných, co jsem vám teďko říkal, myslíte. Taková druhá věc bokem, jelikož mě baví reagovat na ty věci, co se kolem mě dějou, co se dějou na internetu a tak dál,
tak dost reálně přemýšlím, že bych ještě jako založil i druhý kanál. No, abych to samozřejmě neměl málo a tam bych třeba jako sypal čistě jenom nějaký tyhle ty reakční věci, protože já bych chtěl ty daily vlogy mít teďko tak jako trošičku jinak. Ty reakční věci mě prostě dovolujou sednout si prostě jenom tady ke kompu, zapnout webkameru, nahrát video, střihnout prostě jenom keci a tak dále a uploadovat to, kdežto ten daily vlog já bych chtěl, aby prostě byl hezký, byl dobrý, byl jiný a byl prostě fajn. Já doufám, že mi rozumíte. To je přesně jako třeba problém toho, můj perfekcionismus prostě nějakým způsobem ve mně je a já mám prostě pořád potřebu progresovat, spát to dopředu, nebejt spokojený se svým výsledkem a prostě jít prostě deeper, jít dál a prostě mít to top. Teď vím, že to určitě top není, já dodělávám teďko ty webovky, který mi taky pomůžou k tomu, abych zase nějakým způsobem zasáhnul mnohem víc lidí. Udělám na to asi pak i menší reklamu. A jelikož ty webovky už jsem měl skoro hotový, ale pak jsem objevil prostě krásné technologie, krásné možnosti, jak psát jinak trošku webové stránky, nedělat to postaru, jít na to nově, takže to celý předělávám, abych mohl do budoucna s těma webovkama zase udělat něco víc, abych prostě já byl spokojený. Vím, že to prostě zní, jak kdybych byl nějaký megaloman, což já prostě jsem. A dělám to fakt jenom pro sebe, dělám to, protože mě to baví, dělám to, protože mě baví se ty věci učit, ale bohužel o to je to jako složitější a občas fakt já už jako slipnu, protože už nestíhám, nezvládám, protože se učím nějaký věci, které třeba ani nejsou jako vidět, nebo se o nich nebavím, protože chci, aby to bylo, ne překvapení, to zní blbě, ale nebudu se bavit o tom, že se prostě učím tohle, do té doby, než to aspoň budu moci jako prezentovat, že jsem se to naučil. Zní to asi dost mateně. Tohleto video je zase úplně gigantický, ale je to tak. Přátelé, vy se mějte krásně. Nebudu vám přát, jaký je den, protože se zase už netrefím, jsem unavený, jdu dostříhat díl, mezi tím ještě asi dodělat práci nějakou. Já doufám, že třeba aspoň část, většinu, anebo úplně všechno, oceníte a to, proč já chci odříznout nějaký ty reakční věci a vlogy, je to, že jsou to prostě pro mě dvě úplně diametrální jako roviny, které bych chtěl tvořit, chtěl bych tvořit oboje. A nějakým způsobem si myslím, že by bylo lepší prostě tady to odseknout, protože každýho baví něco jiného a já si myslím, že jak na ty daily vlogy, který prostě vypráví a ty reakce na videa třeba nějaký události a tak dál, tak jsou prostě trošičku jinde, je to jiný styl a hrozně rád bych jako poskytnul tu zábavu pro obě dvě tyhle ty sorty lidí, který jsou úplně jiný. Lidi, co sledují daily vlogy, nemusí bavit nějaký reakce, lidi, co sledují reakce, zase nemusí bavit daily vlogy. Takový menší upřesnění k těm reakcím, tak vlastně třeba přesně jak byl ten včerejší díl, kde jsem měl potřebu se vyjádřit vlastně k tomu, jestli mobilní telefony ano nebo ne a ohledně celkově té diskuze. Tak to je přesně to, co bych chtěl házet na ten můj reakční kanál, protože si úplně nemyslím, že k těm denním vlogům to nějakým způsobem patří a zase chci se o tom bavit. Pokud já bavím toho člověka svým já, tak ten člověk bude moct odebírat jak ty reakční věci, tak i ty daily vlogy a bude mít pak toho kontentu jako úplně mraky, což jako sám netuším, jak úplně budu zvládat občas, ale proč ne? Já bych to rád zkusil, zkusím prostě zatlačit na ty moje limity, když to řeknu takhle jako blbě a zkusím prostě vyčarovat z toho víc a zjišťuju, že mě prostě baví mě tvořit hrozně moc všechno a ten internet nebo ten YouTube mi dává hrozně moc prostoru na to, se nějakým způsobem seberealizovat, nějakým způsobem se posouvat a prostě je to super. Já jsem se asi teď dvakrát, třikrát loučil už pomalu, takže omluvte mi to, tenhle ten nešvar už jsem odboural, ale měl jsem prostě potřebu vám to všechno nějakým způsobem převyprávět, říct, předat vám to tak, jak to je, tak, jak to bude. Napište mi dolů váš názor na to, co jsem tady všechno na vás vychylil. Mějte se prostě krásně. Pokud mě sledujete dlouho, jste úžasný. Pokud mě sledujete krátce a neodebíráte,
chtěli byste mi udělat radost, tak někde tady, anebo tady, a teďko prostě nevím, jak se mi přihazuje v obraz, tak tam je tlačítko subscribe neboli odebírat, tak mi ho prosím vás klidně klikněte, uděláte mi hroznou radost a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Tak jo, mějte se krásně, čus! Chance.